My děláme jako že nic. Já si jdu umýt ručičky. To by šlo jistě namočit i v tvé báječné čokoládě. Akorát tam je jeden rům. To je ideální postup, když ty kuličky zamrazíte, uděláte si čokoládu a pak ty ledové kuličky do té čokolády namočíte, ono to strašně rychle potom vytuhne přímo na nic.